už se mi nějak nedaří. Ahoj, ahoj Petře, jak se máš? Zavoláme si, jo? Tak pojď, hele, proberem to, jo? Co ti vadí? Kytky zalejvám, sex nám klape. Jasně, to je první, co tě napadne, viď? Divný, že jo? Přitom já na kytky vůbec nejsem. Čau. Náš syn potřebuje povzbudit. Synu, nevadí, že jsi blbec. I takový se oženili. Nejlepší holka, jakou jsem kdy potkal, byla Eliška. Z Gimplu. Tak ji najdi. Chtěli jste se někdy vrátit do minulosti? Vaše současné vybavení pošleme do vašeho 18-letého těla. Petr tu šanci dostal. Kvůli Elišce. Takhle jsem vypadal, jo. No, nechtěla bys do kina třeba? To fakt nejde, já mám kluka. Zjistí nám, zda tato rovnice vyjadřuje kružnici. Mizerno, mizerný! Ty jsi mi nerozuměl, ty jsi metr. To vždycky tak nenosíš do školy dorty? Nejenom dneska. Do laborek, víš? Zkoumáme plíseň. Já jsem jenom říkal, co si myslím. No právě. Myslíš si, co chceš, ale ve škole drž hubu, jasný? Valimare, pojď se! Věce má tak. Mně teď právě je 40. Jo, já už normálně jsem dospělej. Jaký byl večírek? Náročnej, dobrou. Komedie Probudím se včera. A napište program na výběr jednoho prvku ze tří prvků. No co? To jako neumíš, nebo co? No, kdybych měl Windowsy. Napřed nám předveď, že umíš Basic a potom se můžeš chlubit s těma svýma Windowsy, nebo jak je to? Přijďte se podívat, jaké by to bylo, kdybyste se vrátili do svého mládí. Probudím se včera. V kinech od 15. března.